Občanům města Hradce Králové jsou nově k dispozici nádoby pro ukládání gastroodpadu, tedy veškerých kuchyňských zbytků rostlinného i živočišného původu, prošlých potravin a nedojedených jídel. Nádoby jsou opatřeny těsněním a pákovým mechanismem pro uzavření víka, aby byl minimalizován zápach a výskyt škůdců. Cílem nové služby je snížení objemu směsného komunálního odpadu, který končí na skládce a nelze dále recyklovat. Hradec Králové už mnoho let podporuje třídění odpadu a tuto chvíli také začínáme třídit gastroodpad. Gastroodpad je velmi důležitým zdrojem energie a jsem ráda, že naše město třídění gastroodpadu intenzivně podporuje. Město Hradec Králové sběr kuchyňského odpadu podpoří distribucí menších nádob do domácností, které budou rozdávány občanům na 6 stanovištích od 31. ledna do 14. března. Nádoby o objemu 4,5 litru jsou opatřeny odnímatelným víkem pro snadnější výsyp odpadu a následné vymytí. V prostoru pod víkem se nachází schránka pro umístění filtru k pohlcování zápachu a vlhkosti. Použití filtru ovšem není nutné. Případně lze do prostoru vložit například papírový kapesník nebo ubrousek, který vlhkost a zápach dostatečně pohltí. My víme, že těch zbytků z kuchyní je ve směsném komunálním odpadu až 1/3, což v podmínkách Hradce Králové znamená zhruba 5000 tun odpadu za rok. Jaký odpad do nových nádob patří? Veškeré zbytky rostlinného a živočišného původu z kuchyní, zejména zbytky jídel, zbytky pokrmů a potravin nevhodných ke spotřebě a potravin s prošlou lhůtou spotřeby. Do nádob je zakázáno ukládat odpady v jakýchkoliv obalech. Sběr kuchyňského odpadu na veřejných stanovištích nijak neovlivňuje stávající systém svozu rostlinného bioodpadu. Další informace a podrobnosti na hradeckéslužby.cz a hradeckralové.org.